Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se podívám na výrobu forem. Tentokrát to ale nebudou adiční silikony, ale bude to dvousložkový polyuretanový licí systém. Jaký jsou výhody a nevýhody takového materiálu a co lze s ním vlastně vyrábět a udělat, tak to se dozvíte v dnešním videu. Jdeme na to. Důvod vzniku lahváčové zámkovky je vlastně ten, že známý začíná stavět, tak to byl vlastně jeho první v uvozovkách základní kámen stavby. Tady je to pivo nealkoholický, protože alkoholu nehloduju a obzvláště v dílně vlastně alkohol nemá co dělat, to je jenom tak pro upozornění. Ale zpátky k samotnému videu. První co je vždycky potřeba vyrobit formu. Tahle forma je z klasického adičního silikonu, kde si vlastně obtisknu ten daný materiál, ten daný výrobek, vlastně cokoliv, co vás napadne, se dá svým způsobem skopírovat a pak následně odlivat a jedno jestli už z betonu nebo z dalších materiálů. Takže bylo potřeba v uvozovkách chytit trošičku nějaký rozměry, aby to aspoň lehce na tu zámkovku sedlo. Základní forma vyrobená a šlo se na odvažování dalšího materiálu. Opět se bude jednat o polyuretanový licí systém, který vlastně skopíruje to, co bylo vytvořené v rámci té silikonové formy z těch adičních silikonů. Po vytvrzení vyloupnout a vlastně ten vzor toho, co se odlilo, se následně pak přelepilo na zámkovou dlažbu. Dělal jsem několik vzorků, zase jsem experimentoval kvůli různým rozměrům, ale v finále to vlastně šlo tímhle způsobem. Samozřejmě rozměry to muselo pasovat na zámkovou dlažbu, takže se musela v uvozovkách lahev trošičku zkrátit, aby tam pasovala. Zaříznu to, dobroušeno a šlo se na výrobu vlastně samotné formy, do které se pak ten dvousložkový systém odléval. Lepím to na tavnou pistoli, vlastně na tavní tyčinky. Osobně za mě to nejjednodušší vlastně systém přípravy forem. Úplně stejně jsem musel vlastně přilepit ta vrchní část, aby nikam neutekla a nenatekla pod ní vlastně žádná složka z těch materiálů. Samozřejmě je důležité veškeré vlastně věci separovat, jak od samotné formy, tak i samotné odlitky, aby šlo vlastně pak to dobře sloupnout. V tomhle případě vidíte, jedná se o, jak jsem říkal, dvousložkový systém, kterým vlastně budu odlévat samotnou formu. Gaform A i B 1:1 míchání. Nalijeme dvousložkový licí systém. Vlastně tohle už je ta finální forma, do které se pak bude odlévat beton. Teď něco k těm rozdílům mezi adičním silikonem a tímhle dvousložkovým licím polyuretanovým systémem. Hlavní rozdíl je v tom, že tenhle systém je vhodný jak na odlévání pro hrubý materiály, hlavně vlastně betony a sádry, ale vlastně tyhle materiály, které by ty měkčí adiční silikony mohly poškodit, tak i to, že tenhle systém se hodí vlastně i pro průmysl. Tím myslím třeba to, že si vyrobíte vlastně formu, za chvilku uvidíte, raznicovou formu, a když se venku odlevají třeba betony nebo nějaké cestičky, vy si můžete skopírovat svým způsobem jakýkoliv materiál, jak už jsem říkal, za chvilku uvidíte, a můžete to použít jako raznice a tenhle systém to prostě vydrží. Tady vidíte, že jsme vyndali vlastně zámkovou dlažbu z formy, je to hrubý, použil se beton, do betonu se dával plastifikátor, aby to bylo pevnější. Podívejte se v obchodech, co plastifikátor je. Já to ještě zakrývám trošičku, aby to nevysychalo moc rychle, tak na to dám potravinovou folii a dám tomu prostě čas, aby to mohlo pomalinku vyzrávat. Po vyzrátí samozřejmě se záleží, jaký máte tvar. Tady nejvíc kritický bod v uvozovkách bylo vlastně víčko samotný od lahve, protože to je drobná věc na tom konci a samozřejmě furt to beton a pevná forma, takže to bylo riziko, aby to neprasklo nebo se neulomilo. Máme vyndáno a vlastně tohle je jakoby finále, co se týče té samotné zámkovky. Teď si ukážeme,
jakým způsobem se dají zase řešit ještě další věci v rámci toho licího systému, abych vám třeba vnukl nějaký nápad, co byste mohli nebo chtěli vyrobit. Jako vždycky platí separovat. Já teda ještě před tím separováním jsem si samotný prkínko, který je kartáčovaný, vlastně jsou jakoby vytrhaný léta, nastříkal bezbarvým lakem a teprve pak separoval. Opět naleze se vám už známý systém a sami uvidíte, jaký jsou kopírovací schopnosti vlastně celého toho systému. Tohle se už dá použít jak samotná jako raznice na beton, kde vlastně odlijete betonek, počkáte do určité části zaschnutí betonu, na co se taky někdy můžeme podívat v samotném videu, jak to funguje. Tady opět vidíte, jak to dokonale skopírovalo vlastně ty léta toho dřeva. Takže jak jsem říkal, se to použít jako raznice a budete to obtiskávat do betonu, anebo použít třeba na sádru, na formu, což teďka taky uvidíte. Takže první rychlá ukázka. Chcete si udělat atypickou dlažbu, takže není problém. Uděláte si formy, vlastně raznicí, samozřejmě ten beton, na tu hrubost toho betonu je lepší, když ta raznice bude mít hrubší kresbu, aby to bylo podstatně víc vidět, ale i takhle lze využít vlastně samotnou raznici. Nebo je další možnost, chcete si udělat nějakou dekoraci kolem květináčů, je vlastně spousta možností, zase třeba dejte vy tip, co vás napadne, jakým způsobem jste to využili nebo jakým způsobem se to dalo využít. Takže tohle je sádra, budeme si vlastně vyrábět v uvozovkách imitaci dřeva. Udělali jsme si formu, předali sádrou, opět sloupneme samotný základ a teď si to dobarvíme vlastně tak, jak by to mohlo vypadat v rámci, jak už jsem říkal, dekorace kolem květináče. Napadá mě spousta věcí, jakým způsobem by se to dalo využít, pokud nechcete použít dřevo nebo nemůžete použít dřevo, z jakéhokoliv důvodu. Tak tady rozdělil jsem vlastně ten odlitek na půl, aby to bylo vidět, dal jsem tomu základ, aby se vlastně vyplnil veškeré mezery. Namíchal jsem si barvy a začal jsem vlastně dotvářet v uvozovkách opět podobu dřeva. A mi to zase trošku pro inspiraci jenom, co by lze z toho šlo dělat. Dá se udělat štětcem, dá se udělat hadrem, dá se udělat houbičku na nádobí. Vlastně těch možností je spousta. Štětečkem pak jsem vlastně dobarvil jakoby tmavší místa a ty místa, kde jsou třeba ještě úplně nebylo vidět. Teď to je zrychleně, dávám to zpomaleně, abyste viděli finále. A ten rozdíl vlastně mezi původní a novou částí samotného výrobku. Tady to vidíte, původní dřevo, v uvozovkách nový sádrový dřevo a samotná forma. Tady se ještě ukážeme pro zvýraznění, jak tam na té zámkové dlažbě, tady vidíte, jaký je to rozdíl. Dá si dělat ty okrasné dlaždice, to opět vidíte tady. A tímhle způsobem lze vyrábět spousty růzností. Tak už jsme opět na konci videa, tak doufám, že se vám líbilo a zase třeba někoho inspiroval, aby něco vyrobil nebo vytvořil. Chtěl bych samozřejmě poděkovat za váš čas a sledování. A nezbývá se rozloučit a u dalšího videa si ještě naschledanou, mějte se hezky.